Ahoj, zdravím všechny, kteří jste si pustili tohleto video, ve kterém bych vám rád doporučil realitní kancelář Remax Family, jmenovitě Honzu Vlasáka. Toho času neskutečný pomocník, pracant, kupoval jsem zahradu a jenom díky tady tomu člověku jsem se nemusel o nic starat. Od začátku až do konce vše zařizoval Honza. A tímto velký dík a všichni, kteří ještě váháte, za mě vám tuhle realitní kancelář a spolupráci s Remax Family v Mostě můžu jenom doporučit. Mějte se, ahoj.